odpoledne vám všem, kdo jste naladili dvojku Českého rozhlasu. Dámy a pánové, historická chvíle, která tady snad ještě nebyla, tobogán v přímém přenosu z hospody. Dočkal jsem se, dočkali jste se. U mikrofonu Aleš Cibulka, vám všem krásné dobré dopoledne. Dámy a pánové, když jsem říkal z hospody, nevysíláme jen tak z ledajaké hospody, jsme přímo uprostřed staré Prahy a dnes vysíláme v přímém přenosu z restaurace U Zlatého tygra. To je totiž místo, jak určitě dobře víte, kde byl jako doma Bohumil Hrabal. Letos v únoru si připomínáme 20 let od chvíle, kdy odešel, a proto jsme se rozhodli, že ten dnešní tobogan věnujeme právě jemu a právě tady U Zlatého tygra. Abych to popsal našim posluchačům, původně tady měla být asi 30 našich posluchačů, kteří zvítězili v různých soutěžích, je nás tady tak 100. Možná tím potleskem, zkusíte to ještě jednou, ať je vidět, jak je tady nadupáno, tady se prakticky... Překvapím, že tolik lidí tady v 11 dopoledne už dlouho nebylo, no ono taky nemohlo, vy otvíráte až ve 3, že jo, takže, ale mně se to líbí, my se budeme chodit pravidelně každou sobotu. Hosty vám představím až za malou chvíli, ale aby ta atmosféra, mimochodem prosím vás, všichni tady máme pivo, vy kdo jste doma u rozhlasových přijímačů a ještě nemáte nalitý půl litr, pan Hrabal by se velmi zlobil, někteří hosté už pijou 3., 4. kousek, sešli jsme se už brzy ráno, takže máte pivíčka? Je to dobrý? Pánové budou roznášet i nadále. A já tady mám na úplný úvod, abychom se opravdu cítili jako v nebi, takový kratinký rozhovor z roku 82 s Bohumilem Hrabalem. Bohumil Hrabal tenkrát řekl nádhernou věc. Jednou týdně se setkávám s přáteli Vladimíra Boudníka. Pijeme hodně piva, jsme veselí, hrajeme na heligonku. Pepča harmonikář zpívá staré pražské písničky. Kdysi jsem si představoval nebe, že tam jsou kocouři. Teď je moje představa nebesta, že kromě kocourů se v nebi ještě pije neustále pivo a k tomu hraje Pepča na heligonku. Dámy a pánové, pan Pepíček Čečil. Pepíčku, ať jsme tady jako v nebi, můžeme podpořit o první písničku. Vracíme se o 25 a 20 let zpátky. Není sobota, ale úterý, protože to je ten den, kdy se tady přátelé Bohumila Hrabala setkávali. Pepíček Čečil bere heligonku, přichází k mikrofonům a zpívá. Teď tedy nejenom pro malinkou hospodskou společnost, ale pro vás, pro všechny, kdo jste na přímo dvojky. Pepíček Čečil a vám všem hezký poslech. Reporterci jsou kasárny a tančila tam Karolínka. Žandarma jsou kasárna, tančila tam Karolínka. Žandareček, podvodníček, položil si Karolínku na trávníček. Podvodníček, položil si Karolínku na trávníček. Nepoložil, není pravda, dodala se koželenky, lehla sama a není pravda. Pražskou na rozjezd, tak jsme to rozjeli. Já jsem se malinko orosil, Pepíčku, že ta píseň bude mít ještě jednu slovu.
snad bych ani nechtěl vidět, jak tohle dopadlo. Pepíček čečil a bude hůř. Dámy a pánové, já vám budu postupně představovat hosty, kteří sedí tady u našeho takového předsednického stolu, kde popijeme. Dovolte mi, abych představil první, jsem rád, že dorazila dáma, a vezmu to, pan režisér se snad nebude zlobit, že vám, že vezmu dámu jako první, úžasná dokumentaristka, scénáristka, režisérka, ale dáma, která stvořila skvostný dokument, který nedávno běžel znovu v České televizi, o Bohumilu Hrabalovi, Olga Sommerová. Olinko, krásné dobré dopoledne. Už jsem prozradil režisér, doplním ostře sledované vlaky z Křivánci, na niti postřiženy slavnosti Sněženek, obsluhoval jsem anglického krále, dámy a pánové, pan Jiří Menzel. Pane režisér, já bych začal tedy u vás možná, já jsem tady fascinován, protože Olinka, podívejte se, jako jedna z prvních dam české dokumentaristiky, Správná ženská pije pivo, tady už má druhý před sebou. Pane režisér, ne, první, promiň, ano, to je Pepíčka čečila. Pane režisére, vy tady sedíte u vody, u neperlivé vody, tady v restauraci u Zlatého Tygra? Byla by tam, prosím vás, pane režisér, by se chtěl rozšoupnout, máte tam perlivou. Možná teda jemně, aby se nám nezakuckal, ale pane režisére, to jste tady pil vodu, i když jste tady třeba sedával s Bohumilem Hrabalem? Hrabala se za mě styděl. Dělal ten, říkal mi, že Čišík při té objednávce se tvářil, jako kdyby to musel sám vypít. Čili ani tenkrát jste si tady v té partě, která se tady skázívala, to pivko nedal? Je to nechutná. A nechcete to zkusit ještě jednou, že byste... Já jsem to jednou musel, když se to četl zrovna, ano. Tak jsem se musel napít a já to nevypil. Vypli pivo. Hele, no. Já na to mám právo, jo. Pan Hrabal je úplně někdo jiný, než jsem já. My jsme dvě velice rozdílné figury. On je pracovitý, já ne. On chodí po hospodách a po lese. Já jenom jsem postavil nejradši. A on je vzdělaný a já ne. Mně se strašně líbí, jak o něm pořád mluvíte v tom přítomném čase. To je kouzelný, jako by tady byl. No, on je tady. Je tady. Pane režisére, co se vám teď tady vybaví? Restaurace u Zlatého Tygra, bohužel teda 20 let po odchodu pana Hrabala. Vybaví se vám tady nějaká chvíle? Na co teď myslíte, když jsme tady v té atmosféře? Já jsem se moc nechudil a hlavně tady vždycky bylo víc kůře. A strašně rámus. A pan Hrabal seděl tam vzadu. No a královal, on byl výborný, on strašně hezky uměl bavit lidi, on již pustil takto. A čím víc těch pich vypil, tím byl zábavnější. Jo, a po kolikátým to tak přicházelo, víte, abych věděl, když jsme zábavný pozor? Já to nepočítám. Jste si počítali své neperlivky.